Milí příznivci divadla Dobré zábavy, Kumštu a zejména pak Estrády, rádi bychom vás společně pozvali na pravidelnou naší společnou talk show Kupé na půdě, která se bude konat na půdě Jihočeského divadla v Českých Budějovicích, tedy právě u vás. A ještě předtím, než představíme hosty, které si do naší talk show pozveme, tak vám musím představit mého kolegu, vynikajícího přítele, pochopitelně také vynikajícího divadelníka a zejména pak kumštíře, solistu Příbramského divadla v Příbrami, pana Karla Krautgartnera. Ahoj, Karle. Ahoj. A celé to představování by nebylo ani zdaleka kompletní, kdybych nepředstavil duši celého pořadu, autora, moderátora a dramaturga, podotýkám skvělého dramaturga Pavla Pláteníka. Ahoj, Pavle. Karle, ahoj, děkuju, skutečně uvedl jsi mě do rozpaků, ale samozřejmě já doufám, že vy, kteří se možná ještě těšíte na ten příchod na půdu Jihočeského divadla, na tuto koženkovou sofa, tak vás musím upozornit, protože ta tam nebude. Ta je pouze zde, v Praze, v naší vršovické centrále, v Kafe v lese. My si do Českých Budějovic totiž přivezeme jinou. A to vínovou. Takže se těšte, bude to pravidelné setkávání u vás na půdě. Ano, a já doufám, že na toto vynikající červené víno, na vynikající červenou koženku, pozveme už brzy mimořádně zajímavé hosty z vašeho okolí. Milí přátelé, pěkný večer. Pěkný večer.